Znejti, která ve včerejším programu startovala v drezurní úloze, úspěšně hájila stáj derby občanské sdružení vítaná i do skokové soutěže. Francouzská krev Papiliona ze strany mámy. Soukromně vybraný Lynch. To je k původu této 7leté klisny. I just need a little time to get your face right out of my mind, to see the world through a different light. Every time I see you, oh, I try to hide away, but when we meet it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel like the world. Every time I see you, oh, I try to hide away, but when we meet it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel like Takže jsme tuto domácí, jestli přátelé, je na místě 55-16, zůstává penalizace 4 trestné body a je prakticky rozhodnuto. Vy jste brání tomu, aby přátelé, určitě slavnostní chvíle pro tyto jezdce s těmito mladými a nadějnými koňmi. Takže budeme dekorovat krásné 5. místo pro Jasmínu, která dokázala se šarmem se přiblížit s rozdílem jen 4,15. Měla lehkou chybičku, za sbor rozhodčích přichází paní Vladimíra Kočí a přináší krásný zelený flot, který bude připomínat dnešní den. Jasmínce blahopřeje. Eliška Kulatá z téhož oddílu, tedy z domácích z Nejty, se přiblížila limitovanému času jen o 1,16. Měla rozdíl a přichází hlavně rozhodčí poblahopřát. Pro 3. místo si vystoupí Simona Horáková, která s Lordem, mladým koněm, který nám začínal tuto soutěž, byla bezchybná, čas byl 44, takže velmi pěkný výsledek. Druhé místo domácí manažérka stáje derby Kateřina Tomíková v sedle Alexandra, který patří do kategorie pony, ale sám jsem měl s tímto trošku problém. Takže blahopřejem Kateřině Tomíkové v sedle Alexandra výkonu a hlavně rozhodčí připíná stříbro. Jeskyně se zařadí. Alexandr to umí, přátelé, všimněte si. Provede 6 kroků zpět. A vítězkou se stala, vystoupí si, Simonka si vystoupí, my chceme vidět. Vítězkou se stala Simona Horáková, Geraldine. Blahopřeje. Byla bezchybná a byla nejblíž limitovanému času. U této dvojici se podaří zařadit se zpět. Pozdrav a defilé. Vítězka Simona Horáková, druhá stříbrná Kateřina Tomíková, 4. místo patří Elišce Kulaté a 5. Jasmína a Mousa. Loučíme se, přátelé, s touto soutěží na výšce 90 cm. Než již budeme skákat jen výše, budou to náročné soutěže, máme zde pole startujících na vysoké úrovni, takže blahopřeje, potleskem se loučíme s umístěnými. Ukončili jsme dopolední program.